A prosím vás, ty improvizace jsou nějaký témat? Nemáme žádná témata, jsou to úplný betly, úplně freestyly. Freestyly, jo. Freestyly. Čili vy se sejdete sester a jedna něco začne? No, my vlastně máme takový úvod, kde si ty diváky jako naladíme, já si udělám ty anketky, Ester jim vysvětlí, že to není partička, to už je takový. Ano. A pak vycházíme z kalendáře krásné paní, kde jsou různé zajímavé svátky, třeba světový svátek mléka. Mm-hmm. Nebo světový svátek sousedů, nebo svátek nemocných. Mm-hmm. A my si přečteme tyhle ty svátky a buď se to tam objeví, nebo ne, ale často se tam objevují aktuální témata, prezidentské volby, minulé olympiáda samozřejmě, takže jenom proto, že kolegyně muzikantka řekla o přestávce, že jí přijdou absurdní ty bobistky, jak se zavřou jako do té kapsle a jedou a jako neviděj, tak druhá půlka byla příběh. No to má pravdu ta kolegyně bobistky, a proti tomu jsou ty chlapi, co mají tu hlavu bojkotoval, dolů. Bojkotoval ten taky stát, bojkotoval olympiádu tím, že tam poslal nejhorší sportovce. Jo, jo, jo. No ale čili to se vlastně rozproudí takhle samovolně, ta improvizace. No. A máte to jako normální představení, hodinu a půl? Je to, no, je to zhruba 50 minut první půlka a zhruba 50 minut druhá půlka, takže většinou hodinu a čtvrt první půlka a hodinu a čtvrt druhá půlka. Jo, jo. A to je, abych byla úplně upřímná. No a to je docela námaha, ne? Je to vyčerpávající, ale taky to nechceme dělat víckrát, jak dvakrát měsíčně. Ano, jo? To se jako úplně střílet nedá, no. No ale koukal jsem, že vy občas, když se nějakého tématu chytnete, tak vy se pak držíte, že jo? Já jsem v tomhle tom lehce jako obsedantní, že já, jak jsem přeci jenom činoherní herečka, tak já mám ráda kontinuum, když jako je to fakt vyprávění, když to má začátek, dramatickou zápletku, prostředek a konec, nějakou pointu. A Ester spíš jako inklinuje k tomu kabaretu a jí vůbec jako nevadí, že se to tam prostě střídá, takže jo, já jo. Říkám, že já stavím, ona bourá. Aha. A tím tvoříme tu harmonii. Já myslím, že se tomu říkalo prézové časem jenom. No ale na druhou stranu je to zajímavý námět a nějaký avantgardní architekt by se toho mohl ujmout. Tak. A mohl by to vytvořit, že jo? A bylo by to krásný, že by byla třeba fronta na prezidenta. Mm-hmm. Tak to jsou sny. To jsou sny, no ale to je to vybourávání těch koridorů. Je to pravda, je to pravda. My to tady takhle zavěsíme a realita už to potom sama. Ale dneska ty koridory, jak jste říkala, to mě taky zaujalo, to je sice hezké, dneska to jde nějak těžko, že jo? Jde to těžko, já mám pocit, že pořád jako se ty toky nějak víc a víc ucpávají. A čím myslíte, že to je? Já nevím, ty žáby na prameni jsou tak vyžraný, že už ani ty čůrky netečou. No ne, ale to jste řekla tak hezky obrazně, ale konkrétně, tak to je věc toho, jestli ty umělci mají tu kuráž, jestli mají. Já si myslím, že jako obecně, že je to vlastně fakt jako nějaký zmatení hodnot. Jo. Jako každýho z nás za sebe. A jakých hodnot? No právě. Jakých hodnot, jo? Co je dneska hodnota, jo? Jako mně přijde, že jako solidarita, loajálnost, ušlechtilost, to jsou takový jako starý nějaký rytířský slova, který dneska se deformovaly jako v to, jako co nejvíc jako urvat nebo jako ukázat, nebo mě nějak jako chybí to jako společenský vnímat jako se jako jednu tlupu. No. Jo, jeden kmen. Tak. No já vás chápu, ale ono je to těžký na druhou stranu. A tak je, no tak jasně, tak taky máte stričky a tetičky, kteří nejsou úplně, že byste s nima chtěli trávit jako každý Vánoce, ale pořád jsou to příbuzný, jo? Pořád sdílíme stejný prostor. No tak motorem samozřejmě té společnosti a toho systému, který ale na druhou stranu dává určitou míru svobody, kterou ty jiní nikdy nedávali, jsou peníze, s tím se dá nic dělat. No a kdo nechce, ten se nemusí stát jejich otrokem. No. Jak říkají ty z toho, jasně, z té Prahy 6, můžete být nezávislí. Určitě, určitě. A tak, taky se snažím v té práci jako vybírat tak, aby to nějak jako se nekřížilo s možnostma mého žaludku, ale na druhou stranu pražský nájem se neptá. No já vím, no to všichni umělci chtějí dělat koridory a pak řeknou, že mají ale složenky, že jo? No ale mají složenky, no jo? No pokud já bych jako umělkyně byla vyloučená jako z daní a splacení těch věcí. Máte tuhle představu, že by to mohlo být takhle, že by umělci byli vyloučení z daní z toho, aby dělali koridory? Aby měli tu svobodu, aby měli ty koridory. Mně by se to líbilo. To jo. Vás, chápu mě taky teda. No, jako. No. A já bych prorážela. Jo, to já taky. No. Uhni platiči. Ano.
Tak to by mě taky bavilo, ale obávám se, Simono, že tohle nám nevyjde ani neprojde. Ne, neočekávám, že se toho dožiju v tomto životě, ale už dělám velké plány do toho příštího. Jo? No, jo. Vy jste vyznavač těch opakovaných životů? Já jsem vyznavač. Jo? A jako co se sem hodláte vrátit? Já si myslím, že budu zase umělkyně. Ráda bych teda samozřejmě si rozšířila ty jazykové možnosti, ráda bych si rozšířila ty hudební. Počkejte, třeba se vrátíte jako vrána s dovolením. Ne. Ne? Ne, takhle to nefunguje. Budete umělkyně, herečka, žena. No, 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 já už jako na tom teďka pracuju, abych jako si to vědomě jako zvolila. Čili vy už si tam to nebude žádný náhodný los, jako je, Babčáková si vytáhla vránu, ať ve svém životě dělala, co dělala, to ne. No a jak to teda proběhne? Tam bude a Babčáková návrat, comeback, zase no, znova. No, tam bude Babčáková comeback a bude tam, a tak co byste chtěla dělat? A já řeknu, tak já bych chtěla se narodit těmhle a těmhle rodičům, chtěla bych mít takovýhle a takovýhle dětství, naučit se toto a toto, kultivovat toto a toto, překážky. Už vidím toho pána Boha, jak to píše. On na to má úředníky. Na to jo. Má to Petra. Samozřejmě jako je moudrý, takže deleguje. Deleguje pravomoc. No a ano. Pak šupa. Šupa, už jsem tady, Simona. A tralala, šalali. Ještě na začátku máte takový, jste to vy? Jo, jste to vy, jste to vy. Když se narodíte, že si zkontrolujete. No to zkontrolovat, jasně. To potom ty děti jsou naštvaný, když zjistí, že se spletli. A kdyby vám náhodou tahle varianta nevyšla, jste na to trošku připravená? Jsem na to připravená tím, že všechno toto zapomenu, takže nebudu vědět, že mi to nevyšlo. To je taková cena útěchy. Musíte vybudovat toho strašného. Řekněte mi, jak to děláte s personálem? Protože jedna z nezbytných podmínek je kvalita těch služeb. Uctivost, zdvořilost, to si vůbec neumím představit ty tréninky. Počujete, víte, co je taky... Trénujete je nějak? No jasně, to je... Cepujeme. Jo? No, po uši dostane. Ale to je... Je obrovský problém, například kopec Čechov a Slovákov chodí za prácou do Rakúska, do Itálie, kade tade, vonku, kde sú ochotní robiť 6 dní, 7 dní v týždni, normálne non-stop, ten rakúsky zamestnávateľ povie makaj, on maka, nepovie ani mekef. My sme pár takých ľudí niekedy, aj teraz vždy dostaneme naspäť, prídu sem a už hovoria, no tak to mám 3 dní a nadčas mám koľko platený a toto... No chce si odpočnúť od toho Rakouska. Akože úplne iná sa správa Čech alebo Slovák, keď sa vráti naspäť, ako keď ide do toho Rakúska. To je jedna vec, je ako tento pracovnoprávny vzťah a druhá vec je samozrejme, že v tom Rakúsku je služebníček, usmeje sa, u nás ako... To drhne. To niekde. Troška drhne, no. No a máte na to nejakú metódu? Ako kromne toho, že toho Čeka propustíte? To je len nejaký naozaj tréning a... No pozorujete týchto... tajne, nebo co děláte? Pozorujeme. Jo? No máme... Vrajím, tá firma je relatívne veľká, máme mystery shopping, máme všetky tie také tie inštitúcie, že chodí niekto, máme človeka, ktorý chodí. Jo, ako host, jo. Ako host, áno, ten sa nechá ubytovať. Simona vyskúša, by byla ochotná to dělat. Myslím, že je moc známa na to, aby uverili, že... No je dobrý si ověřit, tak se chovají ke známým osobnostem taky. Ano, to je pravda, to je pravda. No ale čili vy tam někoho... Ale vy tam někoho pošlete a on vám pak dá... On se ubytuje, potom napíše zvodku, že čo bylo dobré, čo urobili, ako se k němu správali, on si vypýta listok, potom, já nevím, príde stiažnosť nějaká na internet, že tam neurobili toto, tak jsme tam, tak máme takého minulého mňa taký chlapec zastavený, som nevedel, že jsme ho zamestnáváme a on vravil, bolo všetko v poriadku, mali ste všetko, ako ste mali mať? A vravím, áno, prečo? Lebo ja tu na to dohliadám, viete, ako o mne nikto by sme vedieť. Takže... Ale neviedí to tí zamestnanci, že ste tam poslali tú letu? Ne, to je normálne inštitút, to väčšie firmy v službách to poznajú, volá sa to mystery shopping. Jo. A normálne sa posiela človek, ktorý... Zákazník, ako... Ale to často býva tak, že pošleme, ako dohodneme sa s Poliakom. Jo, hej? Takhle, tak alebo, bacha alebo na Poláky Čechom, vlastne. Tatrach, hej? A Polák proste... bacha, to bude niekto od tady. To je proste to isté, ako keď chodí Šojka, no. Tak isto ako príde... No a Čojku ten... kúpite, neviem. No, Poláka ne. Čojka dostane týden pobyt zdarma a on si to rozmyslí. No, ale toto je v našom zájmu, aby to fungovalo. Takže... No a prosím vás, a jaký je to dneska, když jsou tady ty lanovky a to je hotový, že jo? Ale když se potřebuje někde dělat, tak co vám na to řeknou ty ekologové? Jako to je... pokácíte smrk a oni se zhroutějí, že jo? Viete, to je... Konkrétne napríklad ten Špindl. Tam teraz prebieha taká diskusia, že kde by sa tá lanovka mohla stavať, kde nie. Ktoré územie je prísne chránené, ktoré je, povedzme, využiteľné na takéto účely.
No a myslím si, že tam sa dá nájsť konsenzus hľadom na to, že mesto Špindlerův mlyn bolo ďaleko, ďaleko skôr, ako vznikol Krnap, tak ako keby malo mať právo na nejakú existenciu vôbec a malo by tam prežiť aj s tým, čo tam všetko je. To znamená, myslím, že by sa tam mal nájsť nejaký konsenzus. Samozrejme, že nikto nechce stavať tie lanovky na, povedzme, vrchy a kopce, ktoré nikdy neboli nejak explorované, využívané. Či na nejaký kopce, kde už byli. Jasne. To, no, tak tam to, už sú lanovky, ne? No sú, ale tie, ktoré tam sú, tak povedzme, nemajú dostatočnú kapacitu, sú staršie, treba prepojiť. Ale u nás tie... nedovolí ekologové takový to, aby sa tam vyvezli půl Česka za hodinu? To nie, to sa nedá. Ne, my si to nenecháme zešlapať tady. Ako. Tak půl Česka tam... To určite nie, ako má to samozrejme nejakú únosnosť a robia sa na to štúdie, ktorými sa vlastne... No a dobře, a teďko mi řekněte třeba večer, co tam vymýšlíte pro ty lidi večer teda na horách? No to je hodne ťažké, lebo no to si neviem predstaviť. Po tom lednici, co jste mi popsal, kdy přijdu o všechny brachy, mám na krku instruktora, hele, a že se půjdu večer bavit. Doufám bez instruktora už. Tak na co tam mám instruktora, večer? Instruktorku. No tak na večer väčšinou sa chcú baviť, chcú ísť niekde vypiť hostia, mladší sa chcú ísť zabaviť na diskotéku. Jo, diskotéka. Aj, ako taká diskotéka, bar, potom tam máme bar klzisko, a diskotéku. No. Klzisko, večer sa dá ísť. Jo, že bych užívať. Ešte brúslil po noci. Ešte sa dá ísť na večerné. Pardon, alebo nočné lyžovanie. Učil bych si brusle, ne? Zaplatím si plochu, ne? A instruktora na bruslení. Jo. Hokejku. Hokejku půjčit, ne. Můžu mít s podpisem od někoho, jasně. Vyfotit se, ano. Jak stojím na ledě s hokejkou. Ne, ale kdybych jako chtěl zábavu, diskotéka, tak to je potom klasika. Potom to máte jeden den, druhý den můžete navštívit například ten akvapark, se tam můžete vykoupat. Jo, rachtačka, půjčím si plavky od vás. Půjčíte si koleso. Půjčím si koleso. Dáte si masáž. Dám si zaplatíte. Masáž od vás, jasně. Tu jsem dostal už den předtím, dám si další. Já možná bych do toho šel. Tak když to poslouchám. A vy říkáte, že vlastně podnikáte v zábavě, dá ano. se říct. A co máte ještě další? Ty hory, to už jsem pochopil teďko. Aquapark tak relativně chápu, i když to se taky nějak rozvíjí, ne? Jako, oni tady u nás jsou akvaparky, které moc nefungují. Já bych povedal tak, jak jste vzpomínali, podnikáme v zábave, ano, toto se zabáváme teraz, ale ten princip je asi taký, že ta pracovná doba se naozaj skracuje, keď si to tak vezmete. Někdy se robilo 42 hodin, mali jsme pracovné soboty, dneska je, já nevím, týždeň 38 či 40 hodin a v Holandsku dokonce už tuším len 32 hodin. Uh-huh. To znamená, že zrazu budete mať strašně veľa volného času. Já asi vy... ne, ale mladí lidi asi. Mladí lidi už se budou jenom bavit. Vy a vaše děti, vnúčata a tak ďalej majú kopec volného času, takisto mám deti a viem, čo to znamená. Každú chvíľu treba s nimi niečo robiť. A treba využívať ako ten volný čas. To znamená, že dneska tá ponuka, tá nabídka toho volného času je strašne zaujímavý biznis, jak by som povedal. A ľudia, je potom dopyt. Taký dlhodobý dopyt je potom, aby sa ľudia... No, bavce ma, hej? No a tak co tam je? Ale, je to, podobá sa to... La. To si neumím představit, jak tam byl takhle v tom vzduchu. Ale tak budete veľmi, veľmi budete vylítaní, ako budete mať svalovicu z toho, lebo je to relatívne veľmi náročné. Ale som chcel povedať, že je zoskok s padákom, ktorý sa podobá tomu istému, že vyskočíte z lietadla, padáte voľným pádom asi 2 minúty, potom si to otvoríte, takže to je simulácia presne tohto voľného pádu. Aha. A keby ste chceli ísť skákať s padákom, tak vás to vyjde asi o polovicu viac. Takže tá cena nejak zodpovedá plus minus tomu zoskoku. No a kde máte ten tunel? V Letňanech napríklad. Tady je taký v Praze? Áno, áno. A lítají tam lidi takhle? Tam je plno. Tam je plno. Ono sa to stalo totiž takým novým nazvať športom. Jo. Normálne okolo toho taká, jak je snowboard, skateboard a také tie rôzne alternatívne športy, jak by som to nazval. No. Tak toto je tiež šport, kedy oni tam robia... Jo, oni dělají sestavy už. Sestavy, tam čtyři a se tam behají, plávají tam jak rybičky, jako úžasné. Čtyři dvě minuty, ale. Ne, oni si to berou po hodinách, ty športovci rovno. Oni si to berou po hodinách? Lebo... Čili 30 tisíc, 4 lidi, to je 120 tisíc za tyhle ty piruetky? Ne, to není na osobu, on samozřejmě... Jo, takhle myslím, že to je na osobu. Ne, to je čas, už to berete o té ceně a...
a ty čtyři ľudia, to je jedno, či tam 4 alebo 8, koľko sa ich tam vleze. Platí tunel. Áno, platí sa tunel, lebo sa platí elektrika a tieto veci. Áno, áno, áno. A ty, čo si zoberú hodinu, tak samozrejme, že majú zľavu. Ten, kto si zoberie no 2 jasný. Minúty, tak to no, má a kdybych si vzal třeba na noc na Mejdan ten tunel. Tak to sa dohodneme. To sa co, dohodneme. Že by sme tam všichni lítali jak šílení. A šlo by, že bych tam tak někoho přivedl, kdo by nevěděl, že to je tunel, aby ho tam poslal, abyste s ním něco vymetli malinko? Jako, že byste dali hodně vzduchu třeba. Že by vyletěl druhou stranou. Hore je taká mriežka, také pletivo, aby teda nevyletěl do jo, té vrtule. Jo, takže se tam přisaje. Když se dali na polo, tak ho to přisaje na tom a tam mriežku. Si jde hrát na mouchy třeba, nebo na no, jako. Potom to uberete. Jo, a mohla by se tam dát obří lampa, že bych se na to sednul a podíval se, jak žijou mouchy. A já bych si zaplatil, že bych se tam i vydělal a odletěl potom. Ano. Čili tunel je takovýhle hit? Ano, hit je. A to je výhodný, ne? To je v zimě, v létě? Ve dne, v noci? Ano, tak jeden, jak jsi vzpomněl, jeden je teda v Prahe, který se prevádzkuje, jeden je v těch Tatrách, těž při tom akvaparku, další stavíme v Berlíně dokonce. A prosím vás, jak vás to napadlo se do tohohle pustit? No, mám takých kamarátov, ktorí ma oslovili, ktorí to niekde videli, bol som sa na to pozrieť, skúsil som tam lietať, urobil som si tú muchu, ak hovoríte. Se vším všudy. Se vším všudy. Bol to úžasný adrenalín a potom som pozrel, aká rada tam stojí tých ľudí, ktorí čakajú na to a vravím, to sú blázni, oni tam furt stáli a každý tam chce lietať, tak som si vravil, že a on je asi možný, to je že dobrý biznis. Kdyby si člověk odevřel budku, že by tam vždycky nevešel, dal byste mu facku, takže tam bude taky chodit. Že to je taky adrenalín. A říkali, ne, já dneska bylo nádherný, já jsem se nechal vyfackovat odpoledne. A jenom no. Tam stál budce, sem dávají prachy, ale do misky. Kdybyste to chtěli udělat takový jako nějaký monitoring nebo takový pilotní program, jak to zkusil. Tak každý mu vrazit facku, cenu, říct, tu máš, jo, tam misku na prachy a viděli bychom. Třeba se to chyde, bude taky adrenalin. Přijde domů zřezaný, že jo. A že bychom to připojili, že by se mohl zaližovat, pak by se vylítal v tunelu, já bych mu nafackoval na noc a šel by spát. No a máme ten program na celý ten týžden, jako jsme se tu bavili. Na celý ten týden konečně výborně. Vyřešen. Chýbal mi ten šestý den. No tak to jsme tady udělali. Jasně, výborně. No a ještě druhá věc, ty hory, ten špindl, tak jak dlouho to bude trvat? Než to teda bude takový jako trošku lítačka. Tak pokud bude taká zima jako tohto roku aj budoucí, tak to nebude, že jo? Tak to dlouho trvat nebude asi. Vysázíme tam stromky potom. A opravdu to mělo nějaký dopad na vás? Tak samozřejmě, jako, že to jako bez sněhu sa lyžovat nedá. To len... Dále to blbý strašně. Tak je to jen pro někoho. Pro ty silné povahy, ale no, kolko to bude trvat? Tak kým se teda dohodneme s nějakými ochranármi, kde je nějaká předběžná dohoda, ale keď všetko půjde dobře, tak možno tohto roku by se mohla stavat nějaká prvá lanovka, potom další a do 5 rokov by mal podle mě špindl vyzerať jako, nepovím rovno Alpy, ale tak, že nebude to až taká velká nějaká velký ostuda, rozdíl, alebo, by som to povedal. A co hotely, ty jsou tam dobrý? Tak jsou tam lepší, jsou tam horší. No a ty dobrý, ty lepší, jestli jsou dobrý. Tak dobrého nikdy není dost, jak se povím. Že vždy by mohly být lepší a lepší a lepší. No. Ale všechno záleží od té klientely. Prostě pokud je tam klientela, která je ochotná si zaplatit 5, 6, 7, 20... Tahle jo, tam jde jenom o té si je pozavírají, tak vám tam nikdo jezdit nebude. Ale teď tam jezdí dobrá klientela. Nevím teraz, na koho narážete, ale... Na většinu těch, co tam takhle jezdí, no ale... to je... No. Hotely tam nemáme, tam máme teda ty lyže a ty vleky, takže... No tak ale hotely byste tam taky měli mít, ne? To je troška jiný biznis. To je, jako v Tatrách máme i hotely, lebo to tak nějak historicky vzniklo, ale v Špindli zatiaľ se do toho hotelového biznisu moc... Tam je prehotelované, jak by som povedal. No a vy jste takovej hlavní přesto Tatry Mountains, tak vy to tady budete hlídat v Česku? No a to tak hlídám teraz. Jo. Čili jste tady pořád, jo? Tak som občas tu, som na Slovensku, tak striedavo, tých aktivít je veľa. No, pretože Tatry máte taky na starosti, ne? Tak ja to mám, ja by som to povedal, ja to mám na starosti skôr ako? Tak majiteľsky a pre také vízie a pre ďalšie akvizície a ďalšie veci. Tá firma je normálne, jak som povedal, veľká firma, má svoj management, to znamená, že tu dennodennú prácu robí denný management, ktorý tam je. A ty sú dobrý?
Myslím si, že veľmi dobrý. Našli sme po tých rokoch, vyskúšali veľmi kvalitných ľudí a ak som vám dával ten príklad s tým mystery shoppingom, sa snažíme tie veci už robiť, ja nehovorím, že úplne perfektne, ale tak, aby sme sa priblížili, povedzme, tomu, čo má Slovák, Čech v Alpách. A ešte mi řeknete, je nejaký rozdíl medzi Slovákem a Čechem, pokud je o lyžování? Ako slovenský lyžař, český lyžař. Kvalitě lyžování? Ne vůbec. Jestli je nějaký zásadní rozdíl mezi slovenským a českým lyžařem? Ani moc nie. Ne? To je jako například v Čechách a na Slovensku je přibližně rovnaká populácia, která lyžuje. Je to asi 16% populácie jsou lyžiari. Uh-huh. Úplně rovnako na Slovensku a v Čechách. V Rakousku je například 38% populácie lyžiari. No, oni nemají co jiného na práci. Vo Švajčiarsku 38% těž z hodou okolností. No. V Německu je 19% a v Polsku len 6%. Jak velmi to, zemý. Co dělají ty Poláci? Tak nemají kde lyžovat. Polsko je planina, potom troška... No, ale tam mají polskou stranu Tater, tam se lyžovat nedá. No, ale je 40 milionů a z těch Tatier mají jednu pětinu. No a proč nepřeupnou k vám? No ať chodia, veď ich chodia. Voláme, chodia, voláme ich do Špindlu, voláme ich do Tatier, poďte k nám, poďte lyžovať, nechoďte do Alp, to je zbytočne daleko, zastavte sa tu. No teď, no a tak to přece, když je 40 milionů Poláků a na tý jejich straně to nejde, no tak jak to, že tam není narváno Polákama? Tak není narváno, je, no 35% klienteli sú Poláci, aj v Špindli, aj v Tatra vlastne. Jo, 35%? Mhm. Co říkají tomu pivu za 2 eura? Ako na Slovensku tomu pivu za 2 eura? Nie je dobrý. To takový krutý přivítání pro ně. Ale viete čo, väčšinou tí, čo sa potom vrátia z tých Alp, povedia, juj, bardzo dobré. Ja, oni to řeknou na schvál, aby tam přišel vo prachy kamarád, ne? Nejako vážne, teraz bez srandy je tá cenová úroveň, bohužiaľ, ako je daná kupnou silou. No, a v tých Alpách, v Rakúsku je tá kupná sila väčšia, je založená na tom, že je tam hlavný klient Nemec a je naozaj to pivo je, nielen pivo, ako všetko je tam troška drahšie. No a Igore, pojedu na týden, teda do Tatér, bydlení si mám v Kempinsky, mať ako to je, ne? Plnou penzi. Všechny instruktory, všechny služby, masáže, všeho druhu, celý den. Kolik si mám vzít sebou na ten týden? Abych nemusel dobíhat někam potom do bankomatu nebo tak. Večeře, zábava, žrádílko, to nejlepší, víno, druhý. A ten akvapark, a ten tunel? No to je jasný, no to prostě tam nepojedu jako čudla, prostě. Lítáme, šploucháme, všechno, jedu naplno, týden, plnej týden. Plnej týden. A plus jednotkou, alebo sám, ako s niekým ešte? Ne, sám, ja sám. To pak vynásobím, že jo. Ja umiem výborne násobiť dvěma, ale kolik si mám vzít, abych ako pak nemusel... Jak veľký pokoj, jak veľkú izbu chcete? No veľkou, no abych teda nestál niekde u Almary. Prostě v Kempinském apartmá si vezmu. Apartmá, chcete? No a proč bych si ho nevzal? Tam mám stát vedle Palandy někde, nebo co? A tam je velký apartmán, jako fakt velký apartmán. A nestrašte mě, jste se nějak podělal? Prostě apartmán! No tak... Pořádný, jako... Tak já bych to povedal, ale takých 400-500 tisíc korun by som vám doporučil. Ale fakt velký apartmán. Kolik metrů má ten apartmán? Cez 200 čtverečných. Má 200 metrů. Tak jste chceli apartmán, že tam se nestaví. No ne, já se ptám jenom. Čili když si ho vezmu, to už tam nikdo jiný bydlet nebude v tom hotelu. Já jsem se vás pýtal, jděte vy sám, ale bez vymydlíte ty zdi mezi ostatníma pokojema. No tady je apartmán. Dobrý, čili 400 až 500 tisíc na ten týden. Myslím, že z té sumy samozřejmě, co jste povedali. Na kuslevu bych asi dostal, že jo? Čekám tak 4 litry. Tak keď to zaplatíte dopredu, tak nějakých 10% by som mal. No. 4 tisíce to jsem čekal, no. Z 500 tisíc 10%. Ne, tak 40 bych dostal, jo, 40. 50, ne? Tak... No 40, no, teď říkáte 50, pak by to bylo 40, to známe. To je bez pripol... DPH nebo bez DPH? To je z DPH samozřejmě. Z DPH jste ano, to počítal. Ano, my už ceny z DPH máme. Vy nemáte z DPH? My platíme z DPH, všechno. Jako.
Ale některý prodejci nám říkají ceny bez DPH, aby jsme se pak opírali, když se to dopočítá. No. Čili 400, 500. Pro vás tam dostanu někde? Gratis. Gratis. Ale tímhle bych to vylepšil, aby že Julián pro vás dneska něco má. Děti si jdou lehnout a my si tady dáme s partnerkou hezký večer. Zapálím tohle, jak dlouho to vydrží? Dlouho. Jako, ono se hlavně, když se počase, tak kdybyste si připravil tu atmosféru pro partnerku, tak byste si to zapálil předem, aby se tam stihnul rozpustit aby vlastně se ten voz. No dobře. No. Jo, takhle. A to musí být fandové oba na tu svíčku. Tak. No, jako předpokládám. Takže si nic říct, Zdendo, já bych ti rád. No, tak když byste přišel za ženou a máte jako zvyklosti Juliana, vy jako, furt dáte do mých zvyklostí. Ne, já to nemyslím ne, ale dobře, ne, ale říkám, dobře, tak to nechá rozpustit. Samozřejmě pak je nutný se zeptat, chceš se malinko pomatlat, že bychom se pomatlali? A když ona souhlasí, tak se můžou takhle jako potom. No. Jde to jako opláchnout dobře potom. No, tak určitě, jako tam jsou paletní oleje. No, ne, abych neměl 14 dní nějaký voskový fleky na sobě. To si myslím, že ne. Že by lidi říkali, zase dělal Juliana, ale... My jsme ještě nedobrali tohle. Tak růže, no. To je pro ženu. To je tady. No, to je pro ženu. Proč to má tenhle lékařský kapátkový, jako ten? To mě deprimuje. To vypadá, že jsme oba nemocný, když to... To na nosu. Ještě si to omylem bezbrejný frknul na nosu. Musíte provést přípravu pro ženu, stejně jako s tou svíčkou, když chcete ženě udělat krásný večer, tak no. Si to připravíte a nebudete no, tam chodit s kapátkem. Dobře, jak dlouho trvá asi ta příprava? No, tady u toho krátce vezmete prostě olejček, navkapete si ho do nějaký mističky nebo do čeho chcete a můžete připravit krásnou atmosféru. A nebo když nechcete nikoho matlat, tak to můžete nakapat, já nevím, prostě do aromalampy. I když jo. To je škoda, protože to jsou kvalitní oleje. Počkejte, no, aroma lampa, my jsme měli celý byt zařízený, hele, jenom na tohle. A teďko je, to byla růže, tohle je levandule. To je levandule. To kde byste... Širokolista. Tahle je širokolista. Ta je na co? Malinko mě ta svíčka jde pod nos a je to co? Začíná mě to tady bavit. No a tohle? Tak tohle ten olejček třeba slouží na uvolnění. Takže na uvolnění. Když chodí ty přepracovaný manažeři a manažerky z práce. Igore! Pardon, to si má dát, když přijde domů, nebo když jde z domova? Můžete, no, nepijte to. Hlavně nepít. Dobře, tu růži bych dal tamhle. Simone, já vám dám tu růži. Tu bych. To je pro ženu. Mám pro růži. No. Děkuji. A tohle je rozmarín. To je rozmarín. To, kdybyste se potřeboval naopak jako povzbudit, kdybyste se jednou rozhodl, že z toho sedícího Juliana se z vás stane jako takovej aktivnější. A jak jste přišla na to sedící Julián? No, ty to jste říkal vy, že jste ten sedící Julián. Ne, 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 ne. Prostě si to pomotala. Ale... Čili rozmarín je jako povzbuzovák, jo? Mm-hmm. Jako pro muže i pro ženu? Ano, ale to můžete použít třeba, když se potřebujete... Nejenom sexuálně povzbudit, ale i jako normálně. Jako sebe. No. Jako, že sebe sexuálně povzbudím rozmarín? No, se pokapu. Tak, ona je otázka, jako, na koho to působí, jak. Jako, tam no, to je samozřejmě, tak, jako no. Někdo chce jakoby, být aktivní, tak je. A někdo jako, má tu snahu to třeba podpořit. Jako, já nežím. No dobře, a no, když bych tím pokapal ženu? No, a vy tak jí to taky povzbudí, ne? No tak to jí povzbudí. Čili já můžu vedle v kyně pokapat paní. Co je vám? Chcete úplně... pomoct? Já vás můžu zachránit. Až tak, že by to fungovalo. Tak to zase jako... To jsou ne. Všechno takové jakoby no, prostředky. No, to bych neřekl to, ale... Tohle vypadá, že má někdo intenzivní kašel. Jako. Ale jakoby, ještě já bych chtěla říct, že ty oleje se ředí. Jako to není... takže no, byste si tady to jako na sebe nakapal. Takže naopak právě no. V kině, kdybych nenápadně...
No tak, tak ze šílí. Co by se stalo? Jako... No ne, ona řekne, já už se na to nechci dívat. Na ten film. No tak třeba byste to mohl zkusit, ale já si myslím, že na to jsou potom... No tohle jako... zkusit, jako když vám to nevíde, tak to jako nestojí za to, ale... Čili svíčka a takový voličky, no tak to je takový docela tradiční a klasický. Ne, je ještě něco moderního, novinky nějaký nejsou? Novinky, tak jakoby my se držíme docela klasiky. Co se týče toho designu, tak se vždycky něco vyvíjí. Ne design, myslím vůbec, jestli nějaký nový vynález. Nový vynález? Uh-huh. Jako nový vynález bych neřekla, že jako dělají se různý záležitosti, jako který my teda neprodáváme a je to třeba většinou dovezeno z Číny. Z Číny? No, ale... No tam by tomu mohli rozumět, že jo? Já nevím. Ale a co se vlastně... vozí z Číny? No nějaký věci, které my neprodáváme. Prostě no vy furt zdůrazněte, taky... že to neprodáváte, ale co to je? No tak to jsou třeba napodobeniny těch určitých intimních partií. No takhle, no tak to je krávy. S různými jako výstupky, já nevím, s vrtulkami a se vším možným. Tak to ne, to, proč by se to taky ale, prodávali tohle? Vlastně já jsem jakoby, nebo ten náš obchod je zaměřený vlastně na ty jakoby decentní věci. A tam ta klasika jakoby nějakým způsobem se vyvíjí třeba k tomu, že se zlepšuje jakoby, ale není to jako nic, co by bylo nějak jako převratného. Převratný. A řekněte mi, paní Hejblava, jenom taková jako soukromá otázka. A taky třeba večer jdete domů nebo to a řeknete si, já vezmu ještě tohle a tohle. No, tak samozřejmě, že my jsme testovali různé věci. Jo. No, určitě. A co teda bylo nejlepší? Co bylo nejlepší? Hmm. Tak jako, já osobně mám ráda ty olejčky, proto jsem je třeba začala prodávat. Jo. Ale... Čili u vás se to cítit v baráku, ne? Když to děláte ale... dlouho, to pak bývá cítit. Jako příjemně, že to voní celý dům, ne? No, to voní, no. Tam je ale... asi kočárku v kočárkárně u vás v baráku. No ne, tak to tak je, ne? No tak to je, ne? Ale tak já jsem se k těm olejčkům třeba dostala jako přes firmu, která vlastně vyrábí ty olejčky v takové kvalitě, že se používají i pro děti, jakože to není čistě... Jako... Jo, takhle, že se zabijou dvě mouchy jednou ranou. Namažete dítě a zároveň vás to no, tak jako malinko nabudí. Když namažete dítě, levandu... Nebo manželovi řeknete, namaž dítě. Namaž mu prdelku. To a on maže a ale když na dítě použijete třeba levandulový olej, tak vám no, usne. Jako... To dítě, což dítě. Chcete, ne? No to právě chceme. No. No, čili vy to dáte jako omračovadlo pro dítě a zároveň to povzbudí partnera. No nebo uklidní, že jo? To záleží. Nebo ho to uklidní a usne na tom dítěti. A vy si jdete v klidu číst. No, třeba. Jo, takže vy s tím pracujete také dlouhodobě a ty volíčky máte vyzkoušený. Uh-huh. A ta voní dobře, ta mrcha. Uh-huh. A ještě nějaký majstrštyk takovej, tutovka. Když tutovka? Je, no. No tak kdybyste chtěl třeba s partnerkou si užít takový jako krásný no, to jsme večer. Se bavili snad celou dobu, ne? Jo, dobře. Tak byste mohl třeba použít takovouhle záležitost. No to... Ale musel byste dát pozor, aby to nechytlo, jako jo. To zase by nebylo úplně... No to bych byl blbej, ne, aby to chytlo.